V jižních Čechách, pouhých 7 km od královského města Písku, naleznete unikátně dochovanou pozdně gotickou tvrz, která je součástí jedinečného historického areálu Kestřan. První písemná zmínka o Kestřanech pochází z roku 1315, kdy majitel horní tvrze Albert z Kestřan daroval klášteru v Písku louku o Kopanici. Baně Koktan získal Kestřany roku 1446 koupí od svého strýce Arnošta. Horní tvrz zvelebil, nechal přistavit věže a hradbu s bránou a udělal z ní na tu dobu moderní a pohodlné sídlo. V roce 1685 kupuje tvrz Adam Humprech Fortunát Koc z Dobrše, který se později stane dokonce hejtmanem Práchlinského kraje. Není to však dobrý hospodář a za jeho správy Kestřany chátrají. A tak je už v roce 1700 prodává knížeti Ferdinandovi ze Schwarzenberka. V roce 1990 celý areál koupilo zemědělské družstvo Kestřany a horní tvrz vlastnilo až do roku 2005, kdy ji koupila rodina Haladových. Od této doby je tvrz v soukromých rukách a je postupně opravována. Horní tvrz je obklopena vodním příkopem, přes který vede most do gotické brány chráněné věží. Prohlédnou si zde můžete původní klenuté žebrované stropy, gotickou kapli se sklípkovou klembou a dvoupatrovou obytnou věž s gotickým portálem a preventy na krakorcích. Tvrz je otevřena celoročně a záměrem je i nadále pokračovat započaté revitalizaci objektu a celého areálu s cílem vybudovat zde expozici Život na středověké tvrzi. Horní tvrz je spolu se zámkem a dolní tvrzí chráněna jako kulturní památka.